ksichti! Jak se všichni máte? Já vás hrozně moc zdravím, je tady váš oblíbený Hofy, aneb zprávy o ničem. Jedu ve svým Tesla, jedu ve svým Tesla Model X a zítra mám velkou naději v to, že se vyřešejme roční potíže s podvozkem mého X-ka. Na rovinu říkám, že si myslím, nemyslím si, že Tesla jako na hovno. Je to výborný auto, výkon je super, hele, nabíječky supercharge, za to bych snad i dejchal. Proto jsem si tu Teslu fakt koupil nakonec. Ale Tesla X, prostě to X-ko se nějak nepovedlo, návrhář mexický, tyjo, nebo ten instalatér bych skoro chtěl říct, ne projektant, nebo kdo to vlastně dělá. Ty to prostě podcenili, ten podvozek. Ale Tesla má prý nový polosy, který nejsou jakoby nějak tvrdší, nebo nějakého titanu, nebo kosmický nějaký, co na Mars chtějí vozit jako materiály. Ale je to prý udělaný úplně nějak jinak. Takže to bude úplně super trooper cajk, už tam prý měnili nějakým 5-6 Tesla Model X ty nový polosy a všichni velká spokojenost. Takže já velmi těšit se, že bude klid a zároveň mi tam vymění nějaký ty ramena, klouby nebo bůh ví co, pak tomu nerozumím, jsem uživatel, protože mi to, když najíždím na různé nerovnosti nebo moc zrychlím, to ani nejde, mý Tesla teď momentálně, jinak bych zabodnul poloosu do silnice, ale prostě to tam vrže, jako v kočáru ze 14. století, jako jo. Takový, je to hnusný zvuk. Takže prej, pořešej, vyměni. A já nemám jediný důvod jim nevěřit, že se to tentokrát povede, protože si myslím, že pražský servis mi vždycky vyšel ve všem vstříc, tím je jako nechválím, ale prostě říkám, jak to je. A to, že říkají, že už to bude v cajku, tak tomu asi i sami věřej, jako už mi nemažou med kolem huby, protože já si myslím, někdo si myslí, že jsem hejter Tesly a podobný píčoviny, pardon za to slovo, a takový kraviny prostě, jo, to, kdybych jim tu moje Teslu přivez a jeli bychom s tím, jak to vrže, jak s tím nemůžu akcerovat, k tomu stejně neuvěří, to je jedna věc, ale nejsem hejter Tesly, jsem hejter, nebo nejsem, stěžuju si prostě na kvalitu mého vozu, mého vlastního vozu, co jsem si koupil. Je to rok, co to řeším, ty poloosy, a naopak si myslím, že jsem velmi chápavý, velmi tolerantní a velmi trpělivý zákazník. Protože už jsem to řešil asi dvakrát, třikrát jsem tam byl, jako včetně mazání ramen jedno, aby to nevrzalo. A moja trpělivost už je úplně na konci, na hraně, a teď, když to vyjde, tak bude všechno odpuštěno, zapomenuto. Doufám, že dostanu Tesla hrníček jako dárek, jako jo, nebo toaletní papír s logem Tesla, abych si mohl s Teslou utřít zadek. A no a když to nevyjde, tak začne plán B. To znamená, že budu chtít vrátit svoje korunky, protože auto se prohlásí za neopravitelné, nepoužitelné a nebezpečné. Mám s tím bohaté zkušenosti, předžalobní výzvy a podobně, ale tím jako nevyhrožu. Tím jenom chci říct ostatním, že to jde řešit. Jo, a nemá smysl se nějak nervovat, prostě v dobrým jim to tam přivezu a oni mi pošlou 2,5 míče na účet. A nebo mi můžou dát, ty já nevím, jestli chci nový X-ko, jednak bude až za rok skoro, já nevím, kdy bude. A ono, já nevím, hele, musím si prostě dostat to opravený auto a pak budu vědět, pak mě to musí nějak ukonejšit, jestli ty Tesla budu věřit, ale momentálně mě to prostě to auto docela jako štve, jako a je mi to jedno ve skutečnosti, ale prostě je to starost, jo. Plus tady mám nějaký vrzání, zase mi to tady cvaká někde u nohou spolujezdce, okýnko u spolujezdce nějak divně cvaká při zavírání, vržou mi zadní pátý dveře kufru, když jedu, takže někde něco se dotáhne, to jsou hlouposti, co se asi objevují v každých autech. Ale to X-ko, ten podvozek se prostě na první dobrou nepoved. Problematická věc byly ty Falcony, já zatím zaklehl na své zoubky,
bez problému, jo, ale otravuje mě to, jak se to dlouho otvírá, trvá to, tyvo, jako normální dveře bych uvítal radši, kdyby šly na výběr. To je výhoda u toho Y, to se mi líbí, že od toho upustili a na druhou stranu je to super marketingový tah, že jo, to dlouhý okno tady, jo, a ty Falcony, že jo, to prostě každý na to čumí, jak jo, jo, tyhle, já, hele, já jsem, možná se vám to zdá být divný, jak tady exhibuju teď, ale když jsem někde jako v obchoděcích a podobně, tak chci být poměrně anonymní a tichý, já jsem tichý člověk, jako jo, a hele, blikám, a já radši lezu dozadu na zadní sedačky pro věci ze předu, než abych ty dveře odevřel a strhnul na sebe pozornost, že jsem nějaký exot, jako jo. Hele, nedělá mi to moc dobře. Takže Falcony při nastupování super pro děti, kdyby měly dětské sedačky, ale mě to nic nedává. No ale to jsem se zase rozkecal, prostě zítra 1.9. jede Hofi na servis, nechám jim to tam. A vyřeší se to jednou provždy. Buď to bude fungovat, nebo to fungovat nebude a pak to auto jim dám zpátky. Nebudu se s tím mazat. Ano, Tesla X možná prodám. Mám vyhlídlý BMW iX, které se mi nelíbilo, ale když jsem na něj tak koukal, já jsem koupil manželce BMW i3 a tak mě to nadchlo, že chci BMW, jako jo. A když jsem na to koukal, říkám, no tak ono to zase není tak hnusný. Je to tak hnusný asi jako já, takže by to mělo docela fungovat, mělo by to docela pasovat. A prostě se mi to začalo líbit, jako jo. A každopádně tohle svý X-ko neprodám, dokud nebudu vědět, že ve 100% kondici. Prostě neprodám nikomu svůj, nějaký, ne svůj, ale prostě jakýkoliv křáp, za co bych se musel stydět a pak to řešit, omlouvat se. Takže dám to dokupy a pak se rozhodnu, jestli si to nechám nebo to prodám a vyměním třeba za to bávo. Jo, když to bude neopravitelný, Tesla si to auto nechá. Tak to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct. Mějte se hezky a čau.